Pokud byste si mohla vybrat, žila byste ve Francii nebo v Německu? Asi ani jedno, ani druhé. Jaká vlastnost chybí dnešním mužům? Pokora. Tolerujete pozdní příchod? Záleží kdy a jak. Jste pro zavedení eura? Zatím ne. Který americký prezident byl pro vás největším gentlemanem? Nelíbí se mi otázka, protože gentleman není podle mě hlavní prostě kvalita prezidenta. Myslím, že všichni byli gentlemani svým způsobem. Co je největším problémem české společnosti? Závist a nedůvěra. Navštěvujete pravidelně nějakou zkrášlovací kůru? Pokud ano, tak ne. Jaký je rozdíl mezi Češkami a Američankami podle vás? To je velice individuální, to na to nedovedu odpověď. Já myslím, že to záleží na ženě, každé ženě. Otočíte se za dobře vypadající ženou? Tak nevím, jestli se otočím, ale určitě si ji všimnu. Co je pro vás největším bohatstvím? Víra. Nakupujete ve slevách? Ano. Odpustíte milosrdnou lež? Odpustím, pokud se ten člověk omluví. Je přípustné? Nebo přizná spíš, než omluví. Je přípustné, když pozve na schůzku žena muže? Ano, ovšem. Když se řekne luxus, co se vám jako první vybaví? Vkus. A na co byste se zeptala vy mě? Tak, nevím. Já vás nebudu trápit. To je otázka, na kterou nemám odpověď. Děkuji moc krát.